jel jsem přes ČSSR, SNB, Medejka, Vesy, Stoplo, Natejka. Rozmácnul a jsem prsám a ten doktor Světa, psal, co se vám stalo, on říkal, tak představte si, přijelo mi auto, pak mi ještě přijela motorka, pak mi ještě přijel autobus, pak mi přijel kůň, pak mi ještě přijela labuť, pak prasa, pak on ještě ty hovada, ten kolotoč zastavil, že? Jsem RND, RCS, CES, ČVUT v Praze 2, ČSAO v Praze 3, já mám tlačenku, tohle IABH je, dělá pro mě to hádanka, co to je? Je to hnědý a má to slon přilepený na přední noze. Pomalej domorodec. ČVUT si na Kelblové, Kelblová z OPBH, mistrovi ČSAO, dá do bytu PVC a teplou H2O. Vystavené na LVT PVC však přiveze skladníkovi DKP, šofér V3S.